Vážení a milí naši příznivci, zdravím vás v roce 2022. Věřím, že bude fajn. Třeba už jen proto, že pro vás budeme natáčet další díly našeho pořadu Klub MDB. A při skleničce třeba dobré whisky si budeme povídat se zajímavými hosty, zpívat a na klavír bude opět doprovázet Tom Zdek. Díky, Tome, jsem ráda, že je to i tvoje gusto. Jasně. Městské divadlo Brno je domovskou scénou dnešních hostů a tím prvním je moje milá kolegyně, báječná zpěvačka, herečka, mimo jiné získala širší nominaci na cenu Thálie za stvárnění roli Feliši v muzikálu Čarodějky z Istviku, je vyhledávanou hlasovou pedagoškou, profesorkou na Janáčkově akademii muzických umění, podnikatelkou, ale také třeba zahradnici a pěstitelkou a tím hostem je dáma mnoha tváří a podob, Lenka Bartolová. Tolšicová. Leni, ahoj. Posaď se. Děkuji. Udělej si pohodlí. Ano, tady u nás v klubu. Já jsem samozřejmě nestačila říct všechno, co umíš, co ti dělá radost a co máš ráda, ale neboj, to všechno doženeme, takže máš ráda alkohol? V malé míře občas ano. Takže já myslím, že ti můžu nalit, viď? Tak zkusíme to. I když ty jsi rodačka tam z Břeclavi a tam prostě to je, je to vinný kraj, ne? Je to vinný kraj, samozřejmě. Ale cože to máme visku? Prosím tě, já ještě nevím. Třeba to poznáme. Já to asi nepoznám úplně, ale... Takže v té Břeclavi, tak vy jste nepěstovali víno? Nemáte my jsme tam nepěstovali vinice? Víno, ne, my ne. To je příliš mnoho práce, to dělají jiní. No ale já už jsem na začátku zmínila, že ty jsi pěstitelka a zahradnice, protože ty se tam neustále vracíš do Břeclavi, protože tam je domeček, kde ty jsi vyrůstala, je to tak? Je tam domeček, ve kterém jsem se spíš narodila, žila jsem tam prvního půl roku svého života, potom se rodiče odstěhovali do Břeclavi, ale... Potom mi tam tak nějak ten domeček zůstal po babičce a tak jsem si z něj udělala letní sídlo, respektive rekreační objekt, do kterého jezdíme i o víkendech a je tam taková trošku větší zahrádka a říkali jsme si, že je škoda nevyužít toho prostoru a té úrodné půdy, která tam je, takže tam pěstujeme brambory, jahody, rajčata, mrkev, petržel, cibuli. Prostě ne vždy se to podaří úplně teda, ale ve velké většině ano, takže jsme občas zásobeni, ne vždy na celý rok samozřejmě. Leni, ale v tom kraji byl loni, tam se vlastně prohnalo tornádo a to bylo docela kousek tam od vás, ne? Přesně tak to je, bylo to asi vzdušnou čarou 2 kilometry od nás. Měli jsme štěstí, že nevím přesně kdy, ale dřív... Někdy v historii nějací sedláci odmítli, aby Tvrdonicema projížděla železnice a vypadá to, že to nás tady od toho zachránilo, protože to vypadalo, že to bralo ty vesnice kolem té železnice. Takže v tomhle tomu my jsme měli veliké, ale veliké štěstí. Mm-hmm. Byla ses tam podívat? Byla jsem se tam podívat 2 dny po tom, co to proběhlo. Byl tam šílený zmatek a bylo to šílený. Prostě to si opravdu nedokážeme vůbec nikdo představit, co ti lidi tam museli prožít. Leni, tak si pojďme připít na to, aby se nám takovéhle tragédie vyhýbaly. A hlavně na zdraví. Dobrá, na zdraví. No a když jsme u těch vichřic, tak co ty jako malá? Byla jsi taková vichřice, jak je umíš zahrát na scéně, na divadle? A nebo jsi byla spíš holčička stydlivá? To bude spíš otázka na moji maminku, než na mě. Asi si to úplně tak... Nevím, jestli si to člověk uvědomuje, tak tady tyhle ty věci, jestli byl vichřice. Já jsem byla spíš vzorná holčička taková, která chtěla mít ty samé jedničky a když chodila do té Lidušky tehdy, tak chtěla všecko perfektně umět. Takže já jsem a ty byla jsi spíš, sama chtěla chodit do Lidušky, nebo ti rodiče tam přihlásili, že si řekli, že zjistili, že máš talent? To asi bylo tak jedno s druhým asi. Oni viděli ve mně možná nějaký, že ten talent nějaký tam je, tak mě tam prostě přihlásili. Takže jsem chodila na zpěv i na klavír a
mě to tam strašně bavilo. Já jsem měla paní učitelku, která mě nechávala, abych tam seděla třeba v té její učebně celé odpoledne, i když jsem zrovna nehrála a nespívala. Já jsem se tam dělala úkoly, ona mezi tím učila, já jsem tak poslouchala, co se tam jako všechno děje, a tak mě to tam bavilo. Jsem se tam zdržovala díl, než bylo potřeba. Mm-hmm. Dost často. Ale já jsem se dočetla, že ty jsi studovala gymnázium a studovala jsi i konzervatoře. Jak to bylo, že jsi přešla, nebo jsi studovala dvě střední školy najednou? To přece nešlo. To by možná šlo, ale to jsem určitě nedělala. Oni mě totiž nevzali na konzervatoř, takže já jsem šla na gymnázium do Břeclavi a pak jsem to zkusila ještě jednou, to už mě potom vzali, takže jsem potom přišla, takže jsem dělala to gymnázium pouze 2 roky, to úplně nesedí, že? Takže jsem nešla asi hned, nebo vlastně teď vůbec nevím, mám asi nějakou krátkou paměť, jak to bylo. Zkrátka, dobře, jsem dělala 2 roky gymnázium, potom jsem šla tady na konzervatoř. Leni, a ty jsi se opravdu vzhledla v operním zpěvu? Jsi představovala, že budeš na tom pódiu a zpívat ty árie? V době, kdy já jsem šla studovat zpěv, tak se nedal studovat jiný zpěv než operní zpěv. Nebyly ty možnosti jako dneska, že se studuje populární zpěv nebo muzikálový zpěv, což já vlastně úplně nevím, jestli existuje, nebo respektive já si myslím, že neexistuje muzikálový zpěv jako takový, že je potřeba umět zpívat jak klasicky, tak třeba rockově, což není jednoduché umět tohle všechno, ale tohle všechno je potřeba v tom muzikálovém divadle nebo v těch muzikálech asi umět, nebo se s tím člověk může setkat, aby mohl říct, že zpívá muzikálově. A teď jsem se do toho zamotala, Ale má to nějaký základ, jakože využíváš toho. Má to nějaký základ. Toho, že jsi se učila tu klasiku. Ano. Tak ti to pomáhá třeba v tom, když máš zaspívat něco rockového, nebo když jsme třeba spolu dělali Madame Thénardier v Bídnicích, tak to není taky žádné klasické zpívání, ale pomůže ti to, že máš prostě tu techniku, která funguje vlastně na všechno, nebo je to základ? Samozřejmě, že je to základ, je dobré mít tento základ a na něm potom stavět ty další věci, i když zase jsou někteří lidé, kteří, když se naučí tento základ operní, tak nedokáží z něho úplně vytvořit něco jiného. Asi je to potom na nějakém talentu toho člověka, nebo i odvaze toho člověka, jestli někdy je schopen, ochoten vyzkoušet. Někdy se říká inteligence, pěvecká inteligence. Pěvecká inteligence. I od, používáš i ten termín? Říká, ale tak může být člověk, který bude skvěle zpívat klasicky a nedá se říct, že by nebyl pěvecky inteligentní, ale prostě nebude zkoušet jiné věci, protože nevím proč, protože se mu to tak líbí a stačí mu to. A jsou lidi, kteří budou zkoušet různé druhy zpěvu, budou zjišťovat, jaké jsou možnosti a kde mají limity toho svého hlasu. A dá se tohle poznat třeba už na konzervatoři, když ten hlas ještě není tak vyspělý, jako třeba na jamu? Není to trošičku takový i nebezpečný třeba nutit, nebo ne nutit, ale když nějaká pedagožka má představu, že její žákyně bude zpívat, já nevím, třeba Rusalku, a protože má ten rozsah, ale přece jenom technicky a ty hlasivky ještě nejsou v takové formě. To je zase otázka, to si musí ten pedagog nějakým způsobem sám v sobě asi zhodnotit. Těžko. A je to příklad dalo od by příkladu? Se to, dalo by se to, nedá se to hodnotit takhle celistvě, asi, jak říkáš, je to prostě případ od případu někoho. Třeba já jsem vždycky bývala ten člověk, který ho už od studií, když jsem dostala takový úkol, tak i když jsem v první chvíli myslela, že tohle to vůbec nezvládnu, tak jsem se do toho pustila a vlastně mě to nakonec posunulo někam dál, díky tomu, že jsem musela zkusit něco, co jsem si i já třeba říkala, že jako co tohle. A takže někoho to může posunout. A věřila jsi vždycky pedagogovi, třeba své učitelce v LŠU, nebo i na jemu mimochodem docentka Jarka Jánská? Ano, ano, paní učila, Ani. Ano, učila i mě. Ano. My jsme byli její první ročník, první a poslední na katedře syntetických divadelních žánrů, protože zpívat herce, učit je trošku něco jiného než operní zpěváky, takže na vás už se vyřádila. Jak na ní vzpomínáš? Velice, velice, velice s velkou láskou, vděkem, radostí a
a tak prostě... A vy jste vlastně i stejný obor, že jo? Ona je taky koloraturní soprán. Přesně tak, dokonce jsme se potkali i na jevišti. Ona byla velice roztomilá, protože jsme se potkali... V Národním divadle? V Rusalce, tady v Národním divadle Brno, kde paní profesorka zpívala první žínku, já jsem zpívala druhou žínku a když dospívala to první žínku a sedla si tam na ten velký kámen a já jsem dospívala tu druhou a sedla jsem, tak mě pošeptala takhle do ucha, hezky jsem tě to, Leničko, naučila, takže... Takže ano, ano. Děláš to taky svým žákům? Protože tady u nás v divadle je spousta. Když se s nimi tady absolventů setkávám, tohle to jsem nikomu zatím neudělala, takže budu muset nad tím přemýšlet. Ale spíš, já mám spíš tendence... Poslouchat, jak to jde? Samozřejmě, tak jako si sama v sobě hodnotím, ani ne tak jakoby svoji práci, ale to, jak oni se s tím vyrovnávají. Když mám pocit, že to mají, že jim to jde hezky, tak je samozřejmě taky pochválím. A když mám pocit, že by mohli ještě něco vylepšit, že se tam něco dá, tak se snažím jim ještě něco přihodit, nějakou informaci, která by jim pomohla. Někdy oni sami za mnou přijdou a zeptají se, jestli bych jim s tím mohla nějak pomoct, poradit nebo tak, takže je to fajn se setkávat se svými studenty takhle na jevišti. A jaké jsou Leni zlozvyky adeptu, když přijdou na Janáčkovou akademii muzických umění, protože teda, když pominu, že asi neumějí noty, viď? Ne všichni, to zas pozor. Ale hodně jako neumí moc noty, že, Tome? A přitom žijeme, docela úspěšně fungujeme, ale ano, je to určitě výhoda jako znát. Je to výhoda, noty, já je nutím vždycky, když si přinesou, když děláme nějakou písničku a přinesou si jenom ty texty, tak já je nutím, aby se dívali do těch not, aby aspoň viděli, jestli to jde nahoru nebo dolů. A říkám jim, že se jim to bude hodit potom, až se dostanou do praxe, že je to potom rychlejší. Ale... To je pravda. Takže oni se tak jako snaží, no. A nevím, jestli to je zlozvyk, jako. Tohle to asi není někdo má třeba zlozvyk, takový zlozvyk. Ale... Já jsem jednou byla u paní Steinerové a prostě zpívala jsem strašně prostě naplno hruďákem a tak zpívala jsem jí kabaret a ona mě doprovázela. Já jsem se chystala na nějaký konkurs a jsme to dospívali a ona byla potichu a pak jenom řekla, Jano, jestli to budeš takhle zpívat, tak nechci, abys někdy řekla, že jsi u mě byla na hodině. Což bylo teda, já jsem se tak styděla, tak strašně jsem se styděla. Ale pochopila jsem, že prostě člověk to musí nějak tou hlavou zvládat a jakože ta technika, musíš si to prostě kontrolovat, to zpívání, že jo? Nejde to jako na plný pecky, aniž by člověk věděl, jestli mu to tam rupne nebo mu to nerupne v těch vysokých tónech. No, taky to zas bude případ od případu tady tohleto, nicméně tohle jsem zatím nikomu neřekla. Mě to teda taky pak už nikdo neřekl, ale... A jinak se máme rádi. Já se snažím spíš působit pozitivně, aby ti lidi měli pocit, že jim to jde. A ono jim to potom třeba někdy jde i líp, než kdybych to neřekla. Mm-hmm. Snažím se je moc nesrážet, protože si myslím, že to není úplně ku prospěchu věci. Ono někdy stačí, když někdo přijde na tu jemu a dostal nějaké... takovéhle ťavky někde na konzervatoři, tak někde stačí jim trošku zvednout sebevědomí a ono se to potom všecko otevře a je to, člověk už nemusí určitě dávat takové informace ohledně té techniky a někdy naopak i třeba i já sama, tím, že jsem studovala tu operu, tak když dělám některé ty věci v tom muzikále, když dělám tady ty Ježibaby a ty zlé paní, tak mi třeba pomáhá právě to, že se do toho vložím emočně a moc nepřemýšlím nad tím, co se děje tady a ono to tam prostě doklouzne, ono to tam prostě přijde. Mm-hmm. A najednou si říkám, tyjo, třeba když jsem šla právě na konkurs tady na Čarodějky z Eastwicku a tam byl nějaký vysoký tón na konci, který jsem zpívala, který jsem poprvé v životě nezaspívala klasicky, ale prostě jsem ho tam jako nějak nasadila a on tam byl, tak jsem ho držela. Pak jsem odešla za dveře toho, tam, kde se konal ten konkurs a říkala jsem si, tyjo, tak jestli tohle to po mně bude chtít někdo ještě jednou, tak to už neudělám, protože vůbec nevím, jak jsem to udělala. No a pak jsi to dělala pořád. No a pak jsem si tam uviděla na tom křestním listě, že jo, tak jsem si říkala, aha, tak to budu asi muset ještě zopakovat. Takže jsem se na to podívala z druhé strany a říkala jsem si, že když jsem to dokázala jednou, takže to vlastně umím a jenom musím přijít na to, jak jsem to udělala. A očividně se na to přišla. Asi. Leni, ty učíš jamáky, ale teď tady připravujeme muzikál Matilda. Ano. A tam budou vystupovat malé holčičky,
Ano. A prostě potřebujeme, aby oni skvěle zpívali, skvěle hráli, skvěle tančili. A ty máš za úkol, aby skvěle zpívali. To je ale úplně trošičku jinačí, než učit prostě dospělí lidi. A právě i co se týká těch hlásků dětských, tak ty jsou takový daleko křehčí, ne? Je to tak, ale navíc je úplně něco jiného dávat hodiny individuální a dávat hodiny hromadné dětem, kterých je hodně, které potřebují občas se proskočit, občas do sebe šťouchnout, občas něco říct a ty se snažíš přes to takhle občas mluvit, jakože aby tě poslouchali, pak si řekneš, že ne, že to že budeš mluvit potichu a oni se navzájem začnou třeba ticho, začnou se takhle na sebe pokřikovat a je to ale strašně zábavné. A taková prima energie. Je to tak. A já teda nemám úplně za úkol s nima dělat nějakou velkou techniku, ale spíš, aby se nestyděli, aby dokázali se projevit hlasově. Mm-hmm. Někteří se projevují hodně, takže ty trochu tlumit. Ty nemusí až tak moc, ale aby se projevovali i třeba na těch konkrétních tónech. A takže já se s nima tak jako zpívám, předzpívávám jim, oni se tak opakují po mně a vlastně dostávám nějakou zpětnou vazbu od kolegyň, který třeba ráno vstala kolegyně a řekla svým dcerám dobré ráno a oni začali zpívat písničku, protože tam děláme něco, kde se začíná zpívat dobré ráno, dobrý den a tak mě to poslala, že okamžitě si na to děvčátka vzpomněla, nebo děláme takové cvičení, kde není text a jiná holčička si zapsala to, co vlastně zpíváme. Hi, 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 ha, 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 ha. Všecko si to napsala, tak mi to maminka poslala, jak když zrovna nemůže být tady, tak jak si zpívá i tak. Takže je to fajn, že ta zpětná vazba je taková. Určitě je tam spousta šikovných dětí. Leni, ale pojďme k tvým rolím. Já bych tady mohla jmenovat, co všechno si hrála, ale nechám to na tobě. Co jsou tvoje takové srdcovky? Už jsme jmenovali Felišu, zmínili jsme Tenardierku. Co třeba Donaha? Teď jsme to vrátili. Donaha je prostě představení, které tě nabije úplně perfektně, protože je tam spousta legrace a divákům se to moc líbí. Ale a tam hraješ dvě role, že jo? Občas hraješ jednu roli a pak hraješ druhou roli. Občas ano, je to tak. Dokonce byla nějaká představení, ve kterých jsem hrála v ten jeden večer obě role, protože ta jedna role jde na jeviště až hodinu po začátku a ta druhá byla hodně důležitá v té první. A když byla nemocnost, a nebyl to ještě covid teda, ale když byla nemocnost a nebyla jiná volba, tak show must go jsem on. To tam dala všechno. A je to strašně, strašně, strašně super představení. Já jsem tady na začátku zmínila, že jsi žena mnoha tváří. Ano. A já mám pocit, že ty si někdy v tom i libuješ, protože tady vidíte krásnou pohlednou dámu, ale třeba někdy ji vůbec nepoznáte, protože vememe si třeba paní Andrewsovou, pak Thénardierka, o tom jsme třeba mluvili. A teďka, abychom taky byli v současnosti, tak na konci února budeme hrát představení Jana Érová. Ano. Což je krásný představení. Tam máš opět takovou roli, která je pro tebe typická, paní, která má respekt, opravdu budí respekt. Ale jak ty přistupuješ k takové roli? Bereš ji jako prvoplánově, že je třeba, řekl by se, zlá, nebo Ne, naopak, já si vůbec nemyslím, že ta osoba je zlá. Už neměla jsem ten pocit ani u té vlastně zlé chůvy Andrewsové. Oni jsou jenom prostě takové přísné paní, jak chtějí, aby to bylo všechno tak, jak to má být a myslí si, že tímhle způsobem toho dosáhnou. To je všechno. Mimochodem v těch rolích máš velký úspěch, když mluvíme o té Andrewsové. Ano. Ale ono ještě to vlastně začalo těma čarodějkama, že jo, tam jsem zahrála první tu dámu, ježibabu. Ovšem, uvnitř nebyla taková. Ano, navenek dáma a uvnitř trošku ježibaba. A pak se to se mnou tak nějak vezlo.
A vlastně tehdy, když jsme dělali ty čarodějky z Eastwicku, tak to byla pro mě, jak říkám, první takováhle paní, kterou jsem tak hrála. A takže jsem hledala ten, to jak vyjádřit to, co potom působí v podstatě jako zlo, řekněme. Mm-hmm. A zjistila jsem, že to začíná přenášet i domů. Ale... a že si teda se mnou užili takhle... A co doma, hezkým, jako? Že jsem na ně prostě... Chápali to, nemoc povolání? Nevím, úplně. Když jsem na ně začala doma křičet, jestli se jim to líbilo, asi spíš ne. No. Ale Veronka to určitě pochopila, protože všechny tvoje představení zná, myslím si, z paměti. Ale kdybych se vrátila ještě k té Janě Érové, kterou budeme hrát na konci února, moc krásné představení, tak ty tam nemáš alternaci. Ono se občas stane, že ve velkých muzikálech není žádná alternace, přitom některé role jsou třeba proalternované čtyřikrát. Jak to na tebe působí? Máš, cítíš nějakou takovou zodpovědnost, nebo si říkáš, jejda, mám před sebou generálkový týden, zkoušky, pak série 18 představení a vlastně jsem na to sama. Je to samozřejmě náročný, úplně bych to nenazvala stresem, je to časově náročné, to je, ta role není žádná obrovská, je tam v podstatě jenom na začátku, i když ne úplně třeba 5 minut. Ale musíš ji odvést samozřejmě plném nasazení, jinak by energii mi to sebere a není to... to, co vidí divák, že jsem tam těch prvních 20 minut nebo půl hodiny nebo jak dlouho to tam trvá, než už se tam neobjevím. A potom zbytek všechno pomáhám kolegům z takzvané offstage, kde zpívám na mikrofon ty sbory, abych podpořila ty, kteří na tom jevišti jsou. Takže není to jenom o tom, že jsem tam jenom tady ten začátek. Ale samozřejmě, jak říkám, je to časově mnohem náročnější, když člověk tu alternaci nemá, že si nemůže udělat ten volný večer, když je jich 8. Nemůžeš mi zavolat 18. Janí, já přesně nechci vzít dneska zkoušku, že jsme spolu několikrát alternovali. Ale jinak zase na druhou stranu, já mám docela ráda, když s nikým nealternuju někdy, protože si to zase pořádně prozkouším. Udělám si to tam tak, jak to si to představuju a chci. Já teda samozřejmě tak, jak si to představuje režisér a potom já k tomu přidám něco to svého, ale pak už mě do toho nikdo jiný než ten režisér a já nekecá, že jo, většinou. Takže. Já už jsem tě ale právě párkrát zažila, kdy opravdu si měla trochu indispozici. A byla taková situace, že vlastně někdo, nebo to se stalo i v Mary Poppins, vlastně i jednu část, jako v té Janě Érové. Co ti v té chvíli nejvíc pomáhá? Protože ty jsi z toho vždycky dostala takovým způsobem, že jednak tím, že jsi zdatná muzikálně a tak dále, dokážeš si třeba i melodii upravit, aby když tam je nějaký hraniční vysoký tón, ale mám pocit, že ti pomáhá právě ta technika, nebo že prostě na to jdeš nějakým jiným způsobem, že tam zazní, co má, je to tak? Ne vždy tam zazní, co má, teda to musím říct, že třeba... Ale není tam nic, ale to divák nepozná, že jo? Samozřejmě. To divák nepozná. Tak nevím, jestli to jako můžu říct, že jako třeba, no, když jsem hrála tu paní Andrewsovou, byla tady ta velká šňůra těch představení a to moje alternantka nemohla. A já jsem, když byly generálky těsně před tím zkoušky, tak já jsem byla naprosto bez hlasu, vůbec opravdu ze mě šel jenom tohleto, takže vůbec nic. Pak, když bylo první představení, tak jsem byla schopná zaspívat 3 tóny někde hodně nízko, jenom jakože... Takže jsem šla za panem dirigentem, řekla jsem mu, ať se neleká, že tam nebude všechno tak, jak má být. Neřekla jsem mu rovnou, budou tam 3 tóny. Řekla jsem, že tam budou úplně jiné tóny, ale že se může spolehnout, že to bude ladit. Že to nebude nikdy mimo harmonii. Takhle jsem informovala i kolegyni, s kterou jsem tam měla duet, že jo, s Mary Poppins, ano. Kde by bylo fajn, a tak jsem mi říkala, ať se neleká, ať si prostě zpívá, co má, a já, že se k ní prostě přidám úplně nějak jinak. Jo, no, je to fajn být na to připravený. No a takhle vlastně jsem to nějak odehrála. Kolega Dušan Vytázek tehdy dokonce řekl, že konečně má ta role charakter, když to bylo jenom v těch nízkých tónech. A vlastně čím díl se hrálo, tím se mi rozšiřovala ta možnost toho hlasu nahoru. A díky tomu jsem prostě měnila tu melodii té písně tak, kam jsem mohla, až jsem se po nějakým
týdnu, 10 dnech dopracovala k tomu, že jsem byla schopná to zaspívat všechno. Takže vůbec nevím, co mi v tom pomohlo, asi nějaká muzikálnost. Já si myslím, že taky, ale že znáš taky svůj hlas, že prostě nejdeš přes určitou mez, protože všichni to známe, že když zpíváme do indispozice, tak to může mít nevratné následky, minimálně třeba týden hlasový klid. Je to tak. A ty tvoje nervy a toto povědomí, že prostě takhle to jde, tak to já jsem opravdu jako obdivovala. Takže pro tebe je ten zpěv, já si myslím, že to je tvoje celoživotní záležitost. A jak jsem na začátku říkala, že jsi podnikatelka, tak já jsem zjistila, že ty jsi začala takový projekt, který já jsem teda přečetla, jako že máš školu zpěvu Lenku. Ano. Je to tak? Ano, je to tak. Protože pak jsem si říkala, ne, teď to je název škola zpěvu Lenka, jako ano. Kdyby byla třeba škola zpěvu Jana. Ano. A že budeš mít takový malý děti, který si budou říkat, my jsme malý zpěvulenky, my se učíme zpívat. A pak jsem říkala, ne, teď to je škola zpěvulenka. Buď tak, nebo tak. Ano, já jsem si říkala, že si zahraju, pohraju s těmi slovy a že to bude škola zpěvu Lenka a buď to bude zpěvu Lenka nebo zpěvu Lenka, ať už si to vymyslí, kdo chce, co chce. Ale pak jsem zjistila, že tam můžou chodit i dospělí, tak nevím, ano, jestli můžou tam třeba chodit. Pán říkal, já jsem taky zpěvu Lenka. Ne, já chodím do školy zpěvu Lenka, že jo? To ti lidi nejsou zpěvu Lenka. Aha, tak já jsem si představovala, že ty děti, že budou zpěvu Lenky. Leni, a co nám zaspíváš? Já teda se přiznám, že já jsem ti to říkala, že bych byla ráda, kdyby si zaspívala nějakou árii, protože to neumí každý. Jo. Máme tady pár zpěvaček, který dokážou zaspívat prostě árie, ale ty jsi rozhodla pro něco jiného. Ano, já jsem se rozhodla pro píseň Zdenka Merty a Zory Jandové z šanzonálu, který se hrál tady u nás na Hámůza. Mm-hmm. A jmenuje se Tisíckrát a vybrala jsem si to, protože se mi ta písnička strašně, strašně, strašně moc líbí. A protože je to poloha, kterou moc v divadle neukazuju, tahleta, a taky protože si myslím, že si to nikdy jinde než doma nebo ve škole, když to nabízím svým studentům, nezaspívám, tak jsem si říkala, že bych si to prostě zaspívala tady. Tisíckrát říkával jsi, že bys tak rád zůstal se mnou na pořád, kde jsem já, že chceš být. Tisíckrát říkával jsi, jediná má lásko, tisíckrát a stále víc chci tě mít. Teď nic neříkáš, v očích prázdno a najednou zdáš se mi cizí. Rázem vím, chceš říct, že dál už půjdeš sám. A co já, tak řekni, kam mám jít a jak žít, když síla schází. Kde se vzal, odkud slít tenhle mráz a proč k nám podivné vítězství získáváš tím, že odcházíš, prosím, zůstaň se mnou, aspoň jedenkrát se na mě podívej, jen na rozloučenou. A co já, kam mám jít, sama být neumím, zůstat.
staň se mnou aspoň jedenkrát, zkus se za mnou ohlídnout, lásko má jen na rozloučenou. Ne tisíckrát, jenom jednou, jenom jedenkrát, aspoň jedenkrát. Až budu dělat za 20 let rozhovor s mým druhým dnešním hostem, tak už mě asi nepoznáte, pokud si nenechám trošičku pomoct. Ale on bude vypadat stále stejně jako v roce 2005, když přišel k nám do angažmá. Mladík s jiskrou v oku, s držením těla tanečníků, kteří byli finalisty na evropských a světových tanečních soutěžích. Bude mít za sebou další řadu úspěšných choreografií a režií. No, akorát možná bude mít plnovou, protože to k filozofům a literátům patří. Mým druhým dnešním hostem je tanečník, herec, choreograf, režisér a dnes poznáte, že i kytarista Míša Matěj. Ahoj. Vezmi místo, udělej si pohodlí, děkuji. Míšo, tebe se nebudu ptát na tvůj vztah k alkoholu, protože tuším, že je kladný. Občas si jednu skleničku dáš, že? Jsem si propil, já jsem si vypil ponožky. Aha, tak to bys měl podobat. Jedna ponožka, ano, jedna láhev. Aha, výborně. Podívej, máme tady polovinu láhve, tak se tomu můžeme pověnovat trošku. Uh-huh. Míšo, tak jak se ti líbila moje prognóza? Tak co, jak ty se vidíš za 20 let? Přemýšlíš někdy o tom? Moc o tom nepřemýšlím, ale jednou vím jistě, nebudu mít plnou hous. Já to zkoušel, už jsem to, ale ne. A tak nebudeme dělat takovou prognózu tak jako dlouho dopředu, ale máme před sebou rok 2022. Co očekáváš, nebo co tě čeká, co si přeješ do toho nového roku? Co si přeju? To nevím vlastně vůbec. Já si vždycky tak já nemám žádný předsevzetí většinou. Letos jsem začal cvičit trošku, ale... Ty začal cvičit? No. Ty choreograf a tanečník? Ne, já fakt nic nedělám doma. Jako ne, že bych nic nedělal, ale... No ovšem, když nám ukazuje choreografie, tak prostě všichni zíráme. Jako ne, že někdo pořád jako posiluje a něco, tak jsem si říkal, že bych teda mohl něco začít dělat, že mi bude 40. Ale já si vždycky přeju jenom, aby byly prostě děti zdravé, šťastné a aby my jsme byli zdraví a pak už tak něco. Tak jo, tak ono to tak vždycky nějak vyjde už potom, jo? Tak jo. Tak, hlavně na zdraví. Na zdraví. Samozřejmě budoucnost je nejistá, nevíme, co bude, vše je relativní, vidíme to kolem sebe. Ale nicméně historie, ta jasná je. Ty ses narodil v Ostravě, studoval jsi na střední odborné škole obor gastronomie, je to tak? Ano. No, ale pak se to nějak zvrtlo, že jo? No, ono se to nezvrtlo, já jsem prostě odešel. To bylo složitý, prostě ono to samozřejmě má nějaké hlubší kořeny, protože já, když jsem se rozhodoval, kam půjdu na školu, tak já jsem zkoušel konzervatoř jako Lenka a taky mi to nevyšlo. Ne, hereckou. Hereckou. A to mi nevyšlo. A potom prostě samozřejmě máma nechtěla, abych se někde flákal, tak jsem šel na hotelnictví a turismus, ale vlastně už potom jsem se k tomu nevrátil, nebylo to všecko úplně růžový doma a já prostě v určitém momentu svého života jsem si řekl, jako teď se musím rozhodnout. Kolik ti bylo? Už k 18. Jako, ono se to samozřejmě ve mně nějak bobtnalo, ale to už jsem, nevím, jestli jsem měl 18, už to už si taky nepamatuju úplně přesně. Nebo jsem to takhle ještě neplnoletý ukončil. Ale tam jako bylo to hodně, já jsem vlastně už přestal chodit trošku, i když jsem jako měl být ještě řádný student. A tak ono se to začalo hroutit, ale já jsem věděl, že to nechci dělat, takže já jsem to vlastně tak trošku sabotoval a pak, když jsem věděl, že už to nechci a chci to ukončit, tak jsem to tak udělal a opravdu, i když je možnost to studium vlastně přerušit a byl jsem tehdy i za výchovnou poradkyní, tak jsem ho prostě ukončil s tím, že vím, že to nechci dělat a nechci. A on říká, a můžete si to rozmyslet. Já říkám, že to nechci rozmyslet, protože když to budu rozmýšlet, tak zase právě neudělám ten vlastně čin,
který potřebuji udělat ten akt nějaký jako... A ty jsi chtěl udělat akt ukončení. Já jsem potřeboval... A věděla jsi, co chceš dál? Ne, nebo já jsem se potřeboval nějak odstřihnout od té minulosti, která vlastně, kterou jsem byl, a potřeboval jsem prostě udělat svůj život, postavit znovu, jako, jo. A tehdy vlastně právě, a to si pamatuju jako doteďka, to bylo hrozně zajímavé, protože, a ona, paní výchovná poradkyně, byla určitě hrozně hodná, ona byla psycholožka a říkala mi, no ale to potom právě se budete moct vrátit. A teď já jsem o tom přemýšlel i jako v těch dimenzích tehdy, že vlastně já jsem žádal asi třikrát o nějaký individuální studijní plán, i tehdy kvůli tancování, byť tehdy to tak jako... jsem skončil opravdu všechno. No ale... I to tancování si tehdy skončil? Ano, tehdy jo. Já jsem dělal latinu a pak jsem vlastně přerušil a rok jsem se plákal a hledal se. No, ale dá se říct, že v tom tanci ty jsi byl velmi úspěšný. Ty jsi dostal do čtvrtfinále v nejprestižnější soutěži v latinskoamerických tancích. Ano, ale za jakou cenu? To je důležité jako si uvědomit. Ono prostě... všechno má nějaké stránky svoje a... A to ti nevynahradí ten úspěch? Ne, ti... určitě ne. Prostě člověk, nebo z mého pohledu, aspoň dnešního už, tehdy jsem to možná ani tak nechápal, by měl hledat hlavně sám sebe. Já prostě už jsem nevěděl, proč to dělám. Já už jsem, jako jezdil jsem na soutěže, byli jsme docela dobří, nebo neříkám, že jsme byli nejlepší, ale byli jsme na tom slušně. Ale vlastně už mě to nenaplňovalo. Já jsem úplně se v tom ztratil, proč to dělám. Začal jsem to dělat z nějakých důvodů a prostě jsem to potřeboval ujasnit. A vlastně jsem se stejně k tomu tanci vrátil, jo? Takže to nebyla žádná škoda. Byť už jsem nedělal tu latinu a to rozhodně nebyla žádná škoda. Ono je to trošku praštěný, ten svět už dneska. A jak se ti to dneska hodí, že jo? Jo, to určitě, to bez pochyby. Čím se chci vrátit k tomu, že vlastně ta škola, vlastně když jsem ji končil, tak opravdu to bylo tak, že tehdy, když jsem si připadal, že opravdu jsme několikrát jsem prosil o trošku jiný přístup, nikdy mě nevyhověli a když už jsem řekl rezolutně, že jdu, tak najednou to šlo, což mi hrozně vadilo a proto jsem nechtěl vlastně... tam aby zůstat. Ano, protože ano. Prostě proč? Ten princip by měl fungovat správně a ne, takže teď, když už to vážně vypadá, že by šel, tak ho teda, tak mu pomůžem. Ne, to mělo nastat hned, ta komunikace. Ta komunikace. Hned. A ta předtím vlastně nebyla. Samozřejmě, mělo mi 17, tak jsem to asi viděl taky nějak trošku pokřiveně, ono to asi nebylo jenom tak, jak jsem to tehdy viděl, ale jsem rád, odvážnej. Jsem rád, že jsem to udělal. To bylo jedno z nejdůležitějších rozhodnutí v mém životě určitě. Mm-hmm. A jaké cestičky tě dovedly k nám do divadla? Co bylo teda pak mezi tím, kdy jsi skončil tu školu a vlastně k nám se přišel, jak už jsem říkala, 2005, no tak to je... Jo, to byly nějaký 5 let, no, spletité cestičky. Samozřejmě tím, že jsem skončil školu, tak jsem musel buď na vojenskou službu nebo na civilní, takže jsem šel na civilní. To je na 2 roky, že? Nebo na to? To byl rok a půl tehdy. Rok a půl. Já jsem byl poslední ten ročník, který to musel absolvovat vlastně. No, to byla dobrá škola, já jsem se naučil uklízet. Teď už to dělám nerad, ale tohle jsem si nauklízel. Jestli pak to ví Martička, že jsi odborník na to. Se pak musíme zeptat. Člověk prostě se nějak zařadil do toho života, prošel jsem nějaký kavárny, prostě dělal jsem s tátou výškový práce, zkusil jsem si jako nějaký věci. Ale vůbec tě asi nenapadlo, že by ses mohl živit divadlem? Nebo tam někde vzadu to tam ne. Trošku bylo? Nebo respektive, mě k tomu přijedla, jsem měl tehdy, to nebyla ani přítelkyně, my jsme se tak jako otěpávali. Potenciálně přítelky. Ano, tak už to jako bylo to na spadnutí vlastně a ona, že teda dělá v divadle Jiřího Mirona a že tam někoho hledají do muzikálu Crazy for You a muselo se mimo jiné umět stepovat, to byla paráda, to jsem neuměl vůbec. Ale tak jsem si říkal, že to zkusím, tak ona mě tam nějak dohodila, jakože záskok. Tak jsem tam šel, tam byl nějaký pan Blaťák tehdy, myslím, choreograf. Ten mluvil strašně sprostě, furt na nás řval. No nicméně, já jsem to nějak přežil, vůbec jsem nemohl stepoval, tak jsem stepoval odsad nahoru jako... A dole jsem tak nějak ťukal prostě. A prošlo to? Prošlo to. To většinou takhle tak to projde. Je dobrý návod, odsaď nahoru to projde. A pak jsem tam vlastně ještě něco na něco... Ano, pak jsem dělal tam konkurs na Šakalí léta ještě s kamarádem, který to vzdal a odešel normálně z toho konkurzu. Jako ani nešel se předvést? Ne, my jsme tam čekali na chodbě a on pak ne, já to nedal. Tak já jsem tam šel, strapnil jsem se hrozně, ale přežil jsem to a pak jsem to dělal vlastně, to myslím režíroval Petr Gábor. No a tím jsem se tak nějak čichnul k tomu divadlu a pak už chybělo jenom málo, protože moje kamarádka Iva Kaňová, která tady dělala Vlasy, vlastně když se otvírala muzikálová scéna, tak mě pozvala, abych se přijel podívat na premiéru.
tak jsem přijel podívat se na premiéru a říkal jsem si, to je super divadlo, tohle by mě bavilo. A věděl jsem, že ty konkurzy tady budou nějaký, tak jsem potom měl vlastně na konkurs na čarodějky z Eastwicku, které ale nebyly a byl Oliver. Takže moje první představení bylo Oliver a od té doby jsem tady, nevím kolik to je, 15 let, 16. A proč já si myslím, že tvoje první představení bylo Fame, to se pletu? Protože jsem strašně zazářil tam, to je jasné. No tak ty jsi byl vlastně v tom castu těch cizinců, tak ty vlastně s Anetkou, tehdy Majerovou, jste byli jediní, kteří jste absolvovali tohleto turné. Jo. To je pravda. A možná, já nevím, proč si to takhle pamatuješ, ale já jsem tady od Olivera, to je trošku milý, to, že si mě nepamatuješ. Možná jsem se ostříhal, ne, to bylo brzy. Nevím. Olivera si velmi, velmi dobře pamatuju, no. Jo, to bylo fajn. No, tam jsem měla širší nominaci za tu zlou paní, Natálii dokonce, no. No, já jsem zase boxoval s Karlem Moravcem. Olivery, s Petěm Gazdíkem jsme tam spolu prostě. Já vím. Bumblovi jsme se tam spolu vyřádili. A když se, ale který představení je pro tebe takový třeba jako největší srdcovka, nebo prostě, nebo ses třeba nejvíc natrápil, protože asi to taky nebylo jednoduchý přijít do našeho divadla, což je velice profesionální scéna. Samozřejmě od tanečníků se neočekává jenom, že budou výborně tančit, což ty samozřejmě umíš, ale samozřejmě i zpívat, i existovat na jevišti. Já jsem nepočítal s tím, s nějakýma přidanýma hodnotama, já jsem prostě tak přišel a byl jsem rád, že jsem, jo. Ale já asi nemám žádný oblíbený představení v tom smyslu, jako třeba Jazz Side Story tam mi hodně utkvěla, protože to byl jako, myslím, takový jako fakt speciální projekt, to ani nebylo jako klasický představení, že jo. Ale nemám nic jako extra vyhraněného, prostě každý je něčím zvláštní a... A jak to teď vnímáš vlastně, když máš za sebou řadu choreografie? Já musím teda říct, že ne lehkých představení, třeba například Nine, to si myslím, že to byl velký hříšek. To si pak s Léňou ještě můžeme popovídat, tam bylo spoustu zážitků na tom představení. Ale já jenom pro naše diváky, kteří to neviděli, tak si můžou najít někde v historii tohoto představení, že ta byla scéna, kde bylo spoustu koji, kde každá z nás žen měla jednu koji, byl tam jenom jediný herec, který mezi těmi ženami, který hrál. No nebylo to jednoduchý. Tak když dostaneš takovýhle třeba těžký titul, nebo jak to probíhá, když se dozvíš na obsazení, budu dělat choreografii, co se odehrává v tobě a co to obnáší většinou prakticky? Většinou jsem rád, že mám práci. A krom jiného, tak vždycky pro mě to znamená vlastně nějak si to nastudovat. Naštěstí většinou nemusím u většiny těch věcí, nebo skoro vždycky existuje nějaký demo, jako že člověk nemusí nic luštit z not, protože to by mi moc nešlo. Jako představovat si tu hudbu, takže já potřebuji hlavně mít prostě tu nahrávku nějakou, z čeho vycházím. No, třeba u Nainu speciálně jsem se koukal i na film, vlastně s Martičkou jsme se dívali a to mi teda nebavilo hrozně, takže jsem měl strach z toho, ale vlastně mě to překvapilo. Já jsem od toho neměl velký očekávání, mi to vlastně nebavil ten scénář moc, ale pak jsem pochopil prostě u nás, když se to hrálo, že to vlastně může být jako i komedie nějakým způsobem, že tam je spousta vlastně rozměrů v tom, který pro mě v tom filmu vlastně moc nebyly, nebo jsem je možná nedokázal z toho pochytit, anebo možná díky tomu, že jsem viděl ten film, tak jsem pak v tom viděl něco jiného, když jsme to vlastně nastudovávali, protože to je druhá věc, že člověk vidí nějaký věci, které vlastně potom možná se ani nemusí projevit na tom výsledku pro někoho, kdo to vidí poprvé, jako když ty máš do toho ten vhled, že jo. Mm-hmm. Takže mi to ve výsledku jako hrozně bavilo, samozřejmě to byla dřina, protože samý holčičí chorošky. Byla. A různý prostě, nevím, kánony. Paraplíčka. Tamburinky. Ty víš sama, jaký to bylo. Jakože to bylo hodně těžké. Nebylo to lehký, jako no. Ale to neznamená, že mi to nebavilo. Mm-hmm. A tak rád se necháváš inspirovat třeba, že když se dozvíš, že budeš dělat hru, která už byla uváděna, já nevím, v New Yorku, v Londýně nebo tak, dneska už ty možnosti jsou. A nebo si radši řekneš, nechci to vidět a půjdu si svojí cestou. Tak na ten film jsem se podíval, protože jsem věděl, že on vlastně s tím muzikálem nemá moc společného. To znamená, že jsem věděl, že tam nejsou nějaké jako čísla hudební a tak. Ale nedívám se na nic, jo? Protože já mám pocit, že by mě to akorát zavedlo a vlastně připoutalo k něčemu, jak už to někdo udělal, jak to chce někdo vidět. Vždycky ta práce s tím režisérem je vlastně jiná. Většinou stejně já nejsem vlastně úplně tvůrce v tom smyslu, že bych byl ten, kdo to tvoří tak jako originál. Spolu ano, ten režisér má většinou vizi, kterou jako a není zas
na to v tom našem prostředí tolik času, aby jsme mohli prostě 3 měsíce sedět a projednávat nějaký jako vize, jak to bude. Většinou si to musíme docela rychle vyříkat a ale nedívám se na nic. No. Samozřejmě si přečeš obsazení, když tam vidíš svoji ženu, no. Martiču, tak říká, to zase budeme být doba komplikovaný, kdo bude hlídat děti. Jo, tak to jo. A ale to už máš tam další vyřeší. Obsazení herců, tak si řekneš. Bereš to tak, že si uvědomíš, jaký materiál máš k dispozici? No, tak to si samozřejmě uvědomuju, ale já vlastně možná radši pracuji i s těma hercema, než s tanečníkama, protože ti herci, jak vlastně nemají tu techniku, tak často k tomu hledají ještě jiný přístup, jinou cestičku, vynahrazují a to jako něčím jiným. A je to hlavně zábava právě to objevovat. Tam už je to trošku rutina, ti tanečníci to splní a dobrý a je to a valí to většinou a to už se jenom řeší detaily. Ale s těma hercema se jako musí něco pracovat ještě a je to potom zajímavější. Třeba do Naha, když si vzpomenu, což byla zároveň moje první vlastně práce, tak ta byla extra zajímavá asi i pro ně, možná byste je taky bylo to měli, moc fajn, měli vyspovídat. Ne, já si to pamatuju. A já teda musím říct, že mám tvoje choreografie moc ráda. Děkuju. No, takže tam to mě hrozně bavilo prostě, že to byl vlastně úplně jiný svět najednou. No. Kolik na to míváš času? Je v tom rozdíl, nebo jak to vědám? Měl jsi někdy šibeniční třeba? No tak hele, upřímně třeba s Pretty Woman to bylo, to vlastně, kdyby do toho nezasáhl ta koronavirová pauza, tak já myslím, že my bychom se z toho prostě zbláznili. Fakt? Asi. To bylo jako, tak tam je hodně číslo. Já jsem to vůbec nečekal, jako to bylo jasný, že jich tam bude dost, ale ono bylo vlastně každý číslo velký docela. A ještě vlastně i ty požadavky byly takové, že tam bylo hodně jednotlivých pasáží, kdy každý dělal něco jiného, ono se to nezdá, ono to pak vypadá ve výsledku vlastně jako chaos, že možná kdyby řekl, teď něco dělejte, 12 taktů a dobrý, jenomže těch 12 taktů pro 12 lidí je 144 taktů vlastně na vyrobení, jo. A tím se to vlastně zpomaluje, ta práce strašně komplikuje, zvlášť když člověk chce, aby každá ta jednotlivá část vypadala dobře, což pak vlastně možná ani ten divák neocení ve výsledku, protože nestíhá to sledovat ty spojitosti. No nicméně, tak to bylo, to když si vzpomenu, tak to bylo jako náročný časově, no. To vlastně režíroval pan ředitel Standa Moša a ty s ním spolupracuješ poměrně často, dá se říct, Nine, Poslední loď, Pretty Woman. Máš trošku větší zodpovědnost, když, nebo to bereš úplně ne, úplně to asi ne, nebo to bych asi lhal, že necítím nějaký respekt. Nějaký větší respekt, protože prostě Standa má jako přirozenou autoritu velikou. A nejhorší byla asi moje první práce s ním, jako pro mě. To jsem měl fakt to bylo, jako asi to stres. Bylo to? Ne, to nevím. Co to mohlo to být? Nevím, Chaplin, možná něco. Jako my jsme vlastně tak nějak navázali tu spolupráci spíš přes ty asistence asi. Já jsem třeba asistoval vlastně na Sugar, pak ještě nějaký věci a vlastně první choreografie se Standou, nejsem si jistý úplně, jestli to byl Chaplin. A ty máš za sebou nějaké režie, třeba koncertu nebo takových show? Jo, bavilo by tě no, režírovat muzikál celý? Jo, to určitě by mě bavilo. Jo, však já už jsem ti to předpověděla, že jo? Ano, děkuju. To tě samozřejmě... No, jestli to vyjde tak, jak s tím Plnovou jsem, tak jsem v klidu. Hele, ale samozřejmě nevíš, jak se to bude vyvíjet, že jo? Třeba nevím, opravdu nevím. Jako ten Plnovous, ale když jsme teda u toho Plnovousu, tak já vím, že ty jsi velmi sečtělý, já ti nemůžu ani sekundovat v rozhovoru, kde bychom se měli bavit o knížkách, ale právě, že už když jsi k nám přišel nebo jsi jel na nějaký zájezd, tak jsi sebou vždycky měl knížky a vždycky si prostě studoval. Kde vznikla ta tvoje láska k literatuře? Možná tím, že mám tu základní školu, no. Tak měl pocit, že se musíš jakože dovzdělávat. Že jsem byl hladovej potom. No ne, je to tak, že já si myslím, že to je s tím trošku spojený vůbec i s tím mým postojem ke vzdělání jako obecně. Já vlastně jsem do teďka o tom přesvědčený, že u vzdělání je hlavní motivace, že vlastně jak člověk, proč to dělá vlastně, proč se chce vzdělávat. A to je jedno, co se učí, jestli chce být strojař, nebo hrát na klavír, nebo nevím, studovat fyziku. Vlastně proč chci něco vědět? A to většinou se skládá, to je jako obrovská mozaika, asi to není jako na rámec tohohle rozhovoru, ale je to většinou velmi komplexní struktura, která vybírá z něčeho, co začíná v dětství. To znamená nějaký zájmy, teď někoho potkám, ten mi řekne, tak když Lenička říkala, já jsem začala nějakou techniku zpěvu objevovat, kterou jsem ani nevěděla, že mě bude bavit a nakonec mi to něco přineslo. Protože člověk tak jako objevuje nějaký větvičky, které pak se najednou spojí do něčeho jiného, posune ho to někam a pak zase dál a potřebuje pořád nasávat ten kontext
těm datům vlastně. Vždycky získám nějaký fakta nebo něco se dozvím a k tomu potřebuji nějaký kontext, něčím to obalit, abych vlastně opravdu porozuměl té věci. A čím víc to nabaluju, tím víc potřebuju těch bočních linek, který to zase nabalí. A vlastně je to závislost, jo, v tomhle smyslu. A tak si myslím, že to bylo u mě vlastně. Já jsem začal jako nějaký fanda New Age, mě hrozně bavil, jakože jo, Bůh je láska a všechno jako je růžový, to bylo super, když mi bylo 18. Samozřejmě postupem času jsem začal vidět tam nějaký mezery v té jakoby myšlenkové sféře a začal jsem si říkat, počkat, ale tady něco třeba nesedí, tak si přečtu třeba i něco o fyzice, jestli to takhle jako opravdu je, nebo něco o matematice. A teď jsem začal zjišťovat, že to je trošku složitější všechno. A tím jsem začal vlastně prostě sám studovat nějaké věci, které jsem si nemyslel v životě, že by mě mohly bavit. A dneska jako já jsem ku podivu velký fanda matematiky. Jako opravdu ji miluju, byť v ní nejsem dobrý, ale to není důležitý. Důležitý je, že mě to prostě strašně baví jako přemýšlet. A může i matematika odpovědět na nějaké naše může třeba filozofické otázky? Že, to je, no jistě, to už víme, to je 42. Je odpověď na všechno. Ne. To je samozřejmě bonmot z knihy, ale matematika je strašně zajímavá. Třeba, já nevím, teď tady něco pro Lenku, jo. Když, tak konec konců, Leni, pojď, můžeme tě k sobě pozvat, pojď si k nám sedu, můžeš si to poslechnout tady. Pojď. Já jsem teď... Tak co pak máš pro Lenku? Co máš pro Lenku? Pojď takhle ke mně do záběru. Ano, přitulte se, jak jsme tady. Tak no, já jsem třeba teď viděl krásné video od Viktora Wootna o tom, jak on vyprávěl vlastně, co souvisí vlastně s naším řemeslem, že jako v kolika tóninách cvičíme, prostě kolik máme těch tón, tam jakože 12 a 24, já mám říkat 30. Jak to? No, protože dvě jsou bez předznamenání a pak máme vlastně 7 tónů a každý se jmenuje většinou zdvojeně, protože to jsou módy, takže jich vlastně 28. Protože v temperovaném ladění je vlastně cis des, že jo? Mm-hmm. No, věděla jsi to, Leni? Já jsem se úplně ztratila od asi druhého slova, takže... No, takže to třeba je fascinující, protože celá tady ta muzika v tom temperovaném ladění, jak je rozložená, tak je to cyklická matematika. Takže když třeba, a on tam říkal krásnou věc, kterou třeba já už budu si pamatovat, protože když budu studovat ty noty, které neumím, tak už vím, že když prostě se pojádám do té partitury, tak, nebo, tak, a má tam nějaký Bčka a křížky, tak třeba G-dur má jeden křížek, že jo? No a kolik má G-dur? To já nevím. 6 Bček. Víš proč? Protože tam je 7 tónů v té stupnici. Ten 8 je vlastně znova navíc, to už je, to je oktáva, že jo? Mm-hmm. No a těch 7 tónů vlastně je kolik? 7, když rozložím 7 na 6 plus 1, tak to je jednoduchý. Tak v A-dur je kolik? 3 křížky? Ano. Tak kolik bude? Kolik bude v A-dur teda? Kolik bude v A-dur, když v A-dur jsou 3 křížky? Já jsem byla i v matematice špatná. 4 Bčka, protože 3 plus 4 je 7, na to nepotřebuješ střední školu. To mě bych vysvětlíš, protože tomu teď nerozumím. No pak se na to bylo nadlouho. Ale jo, ono je to prostě strašně krásný. I v tom vlastně hrajou roli ty kvintakordy a septakordy, protože vlastně to je celý jenom složený z pětek, se sedmiček a z dvanáctek. Opět a 7 je 12. A 12,5 tónu. Je to fakt strašně krásný i z toho hlediska ta hudba. Takže ano, matematika nám může odpovídat na nějaké věci z mého hlediska, nebo může nám poskytnout nějaký názor na to, jak se na nějaké věci dívat. Ale samozřejmě není definitivní odpovědi, protože zase bez toho kontextu, bez kontextu ta holá data vlastně nic neznamenají pro mě. Tak doufám, že jsem ti odpověděl takhle dostatečně. Děkuji. A Míšo, ty jsi i psal, nebo ještě máš pořád čas psát prózu i básně? To se o tobě ví. Jo, jako mám, někdy něco napíšu, ale už je to málo, je to daleko míň, protože já mám na to takový osobní názor, že když je člověk šťastný, tak toho moc nenapíše. Ty jsi šťastný! Jo, to asi můžu říct, že jsem, protože prostě doma se mám dobře, mám krásnou ženu hodnou, mám krásné děti hodný, zdraví jsou všichni, takže je to fajn a vlastně opravdu... Ta spokojenost, já vlastně se nutím jít proti ní určitým způsobem, aby vůbec něco jako mohlo někdy vzniknout. No. To je jako teďka spíš, jsem tam napíšu nějakou tu písničku, je to vlastně jednodušší a básně jako jsem tam a povídky už to už vůbec. Já už vlastně na něco komplexnějšího, jak kdyby nemám, to není, to je výmluva, jo? Ne, že bych neměl čas nebo neměl klid, ale
já vždycky už tak jako si odpočívám večer a už se mi nic nechce, než abych prostě jasně, než něčeho většího se pouštěl. Aby si ale doufám, že to jako ještě přijde. Protože a když jsme teda u toho čtení, tak učíte vlastně i svoje děti, vedete ke čtení. Já teda ještě musím říct svoji příhodu, protože co by 7měsíční tvůj syn Štěpánek se mnou hrál v Lili. A já si ho totiž pamatuju, protože on... Kdybyste zabrali Míšovi oči, tak on má ty stejné oči, prostě jak má Míša. On v těch 7 měsících, když jsem ho nesla takového nahatého na jevišti, tak on byl bezvadný partner, protože partner Štěpánka. Partner jsem... to je tak silná nejsem, ale byl výborný partner na jevišti, protože on se mi díval do očí, ale on, když se na mě díval, já jsem měla pocit, že on ví veškerou moji minulost, že ví moji přítomnost i budoucnost, tak neuvěřitelně, jak ti děti mají ty modré oči, že tě tak prokouknou a máš pocit, že o tobě všechno vědí a krásně reagoval na tom jevišti, takže toto už si vyzkoušela, co s tím čtením knih má k tomu vztah? Jo, myslím, že jo. My jsme ho k tomu nějak jako extrémně nenutili. Samozřejmě jsme třeba s ním četli nějaký písmenka, když byl malinký, a teda čteme každý večer prostě, čteme samozřejmě pohádku na dobrou noc. Ale jako, myslím si, že vztah má, ale my ho k tomu nějak jako úplně extra nenutíme, což si myslím, že ani by nebyla dobrá cesta. Spíš doufám, protože to si myslím, že tohle období je v pohodě, ale až bude v pubertě nebo až se bude někde hledat, tak tam si myslím, že by bylo spíš fajn, kdyby on sám to objevil jako alternativu k nějakým jiným různým ještě zábavám, který může mít, protože to člověk musí vlastně nějak spíš najít. Třeba já, u mě to bylo tak, že jsem neměl do čeho píchnout, tak jsem četl a tím to začalo. Jo. Mm-hmm. Což dnešní děti úplně nemají, že jo. Furt někde... Těch podnětů je spousta. Mají online, mají všechno, takže... Leni, ty máš 2 děti, už jednoho velikého syna a pak Verunku. A já vím, že Verunka, ta teda k tomu divadlu jako tíhne velmi, viď? Zná všechny tvoje představení. Tak co ty, viděla bys ji ráda na tom jevišti? Já bych ji viděla ráda tam, kde bude spokojená a šťastná, samozřejmě. Ona by se ráda viděla na tom jevišti. Zatím měla tu možnost tady v divadle být už v představení Big a být v Pískání po větru. Děsně jí to bavilo, děsně je to prostě její srdcovka opravdu. Nicméně vydala se nyní směrem pedagogickým, nicméně stejně se zaměřením na dramatickou výchovu, takže pořád se toho divadla nějakým způsobem drží. A jestli... Já nejsem ta matka, která by řekla, ne pro boha, divadlo nikdy. Tak měli jsme tady i takové, jako kolegy. I když vím, jasně, i když vím, že to není jednoduché a myslím si, že dneska je to ještě mnohem těžší, než když jsme my šli na tu dráhu tady hereckou, ale pokud by jí to dělalo šťastnou, ať to dělá. Pokud jí bude dělat šťastnou, dělat cokoliv jiného, pokud jí bude dělat šťastnou sedět v Lidlu a pípat výrobky, tak ať sedí tam, je, nemám nic proti tomu, ani proti tomu. Když vás vezmu jako 2 odborníky na tanec, na zpěv, myslíte si, že se člověk může naučit tančit a zpívat v každém věku? Že to jde kdykoliv? Já si myslím, že jo. Ale musí mít nějaký předpoklady. Asi pokud člověk nemá... Co znamená, že se naučí zpívat? Jakoby? Otázka je, jestli si to bude ten člověk dělat sám pro sebe a bude ho to těšit, jakože si občas zaspívá nebo zatančí, nevím, jak to vidíš ty. Anebo jestli se tomu bude chtít věnovat profesionálně, tak asi tam potom potřebuješ víc toho talentu a nestačí ti jenom to nadšení a to, že to děláš si pro radost. Samozřejmě i to je důležitý dělat to pro radost, protože co tě nebaví, to nemáš tendenci se v tom zlepšovat a tím pádem proč bys to dělala, když tě to nebaví. Ale tak asi tak. Takže vlastně to jde, ale je otázka jenom na jaké úrovni, někdy prostě už ty hranice, všichni máme nějakou svoji hranici, přes kterou prostě nejde jít. Tak i v tanci vlastně, já jsem totiž měla jednu kamarádku, která tančila dokonce i v nějak v magicu nebo v takové, a já jsem zjistila, že ona třeba umí tančit, ale že nemá smysl pro rytmus. Že ona to také tančí ostatní, ale, o tom vyprávět. Ale opravdu, že ona jako jede ty kroky, ale najednou, když byla třeba i v té skupině, tak to třeba šlo, ale když pak měla sama něco, tak jsem zjistila, že ona je prostě pozadu a je vlastně mimo, že tak nějak jako spontánně, ona si to napočítá, ona si to... My jsme taková zvláštní sorta tanečníci. My počítáme všechno na 8 a Valčík na 4 někteří. A
je to vlastně totiž tak, že tělo je strašně intuitivní nástroj, že jo? A tělo je vlastně v rámci tance hudební nástroj, protože my už pod náma vždycky hraje nějaká kapela, už něco se děje, něco hraje a my se k tomu jenom přidáme. To znamená, kdyby teďka hrála kapela a někdo vzal nějaký nástroj, který velmi intuitivně zvládne a nepotřebuje se na něho učit, tak začne něco hrát, nějaký tóny a to tam nějak bude sedět. A to samý dělá tanečník, on prostě tančí do toho, co slyší. On nemusí ten rytmus vytvářet. A to jsou dvě velmi rozdílné věci, to vám můžu potvrdit. Mm-hmm. Jako když jsem se právě teď začal učit hrát na nějaký nástroj, tak jsem zjistil, jak málo vlastně ten rytmus jako cítím. Mm-hmm. Jo, že člověk. A je to tak prostě, že ten tanečník vždycky je doprovázený a neříkám, že to tak všichni mají, ale třeba já to tak mám a nemyslím si, že to něco velmi neobvyklého, že tanečník nemusí být až tak dobrý rytmicky, jak si vždycky lidi myslí, že musí být prostě super, nemusí. Mm-hmm. On vlastně následuje hudbu. A musí spíš umět poslouchat. A ty už si to, Míšo, naznačil, že tobě už nestačí tělo jako hudební nástroj, ale začal ses učit na kytaru. Což teda já jsem strašně potěšená, protože já vím, že tady bude vystupovat tvoje žena, Martička Prokopová za Svobodna dnes Matějová. A takže nebude v dnešním pořadu jako paní Kolombová. A ty ale navíc doprovodíš, ale navíc tu písničku, kterou bude zpívat, tak ty jsi k ní složil text, je to tak? Já jsem ji složil celou. Celou i hudbu? Uh-huh. Aha, tak Leni, tak to si určitě rádi poslechneme. Velice rádi. No. Chci jenom říct, že to je moje první vystoupení, tak buďte schovývavé. Já jsem v životě nehrála před někým na kytaru, Míšo, já se tam schovávám do toho, do šuplíku. Budeme držet palce, těšíme se. Já vám moc krát děkuju za krásné povídání. Vám, milí diváci, za pozornost a budeme se těšit z vaší přízně při dalších dílech. Vstává a šeptá, že stíny už se krátí a naděje nám dá zaspět a ráno tmě vytrhne z náručí svět a co bylo není a co nebylo je tiché tetelení. Duši snad zahřeje a tak děkuji slunci za každé ráno, kéž nám svítí. Dobrá zpráva je, že jsme stále zde, i když zakopáváme vzájemně o sebe, jako slepci, co houštím kráčí, kdy máme dost a co nám stačí. Nezbývá více než skromné modlení, vždyť bez slunce žádný život není. Tak otevři náruč, stejně tak jak já sluncem, buď teď zasviť nám též. Ať už tě trápí láska, nebo jen strádáš, věř mi, že záleží na tom, jestli máš ráda. Tak děkuj slunci za každé ráno, kéž nám svítí. Ale dobrá zpráva je, že jsme stále zde, i když zakopáváme vzájemně o sebe, jako slepci s houštím kráčí, kdy máme dost.